všem. Stojíme v Trafogalerii na výstavě Karanténa. Tohle je můj obraz Virus 0420 Antivir. Chtěl bych říct pár slov o tomhle díle a co s ním zamýšlím. Když nastala ta pandemie, tak jsem samozřejmě jako každý umělec přemýšlel, jak to promítnout do své tvorby, jak se k té celé situaci postavit, a jelikož je mikrokosmos do součástí mý inspirace a součástí téma, který zpracovávám už další dobu, tak bylo na snadě namalovat nějaký virus. A tak jsem si představil, jak kdyby ten COVID-19 napadl můj obraz a ten můj obraz byl infikovaný, ale zvládnul to a přetvořil se do toho pozitivního viru, který ten COVID zabije. A potom, co jsem obraz namaloval, vysílá na výstavě, která je v podstatě zavřená pro veřejnost, tak mi došlo, že aby to bylo doslovný, tak ten obraz musím prodat a veškerý výtěžek musím věnovat těm, kteří byli postiženi nejvíc tímhletím pandemií. A proto, aby ho nejlíp prodat, tak jsem kontaktoval galerii Kodl. Byl jsem hrozně rád a vážím si toho, že neváhali ani minutu a do této akce šli po hlavě. Během pár hodin a dnů jsme dali dohromady tým a online aukci, kde se ten obraz bude dražit. A idea je taková, že výslednou částku, vydraženou částku, rozdělíme na 5 dílů a ty rozdělíme mezi 5 subjektů, který jsme společně vytipovali. 4 jsme vytipovali my, Trafogalerie a Galerie Kodl, a pátý, ten bychom chtěli nechat na tom vítězi té aukce, na tom dražiteli, aby přidal svoji kreativitu a našel třeba nějaký pátý subjekt, který nás nenapadnul, nebo je úplně z jiného oboru, a dotvořil by vlastně tuhle tu mozaiku té, dá se říct, pomoci. Protože samozřejmě jedna věc je peníze vytěžit, ale pak je věnovat správně, je dost těžký úkol, a proto jsme to chtěli takhle demokraticky rozdělit, tu tíhu a odpovědnost toho daru mezi nás všechny. Takže aukce začíná brzo. Budu moc rád, když se zúčastní celý víc lidí. Vyvolávací cena je 1 koruna. Pojďte na to všichni a vítěz je jenom jeden. A budu rád, když všichni ostatní se zamyslej aspoň nad tím, kdo by mohl být ten pátý subjekt, a třeba pošlete jako nějakou symbolickou částku, jenom že jste si vzpomněli. Díky moc, jdeme do toho. Čau.